Tak samozřejmě prohraný zápas není dobrý, ale není čas věšet hlavy. Pořád je to půlka turnaje a věděli jsme, že Švédky jsou kvalitní soupeři. My jsme celkem slušně vstoupili do zápasu, měli jsme několik šancí, v přesilovce tam to hrozilo taky, ale neproměnili jsme a to první jsme hráli velice, velice dobře. Tam si myslím, že zlomilo se to ve druhé třetině, kde jsme prostě hráli nezodpovědně, propadali jsme ve středním pásmu i v útočném pásmu na modré čáře, jeli tam třikrát sami na bránu, nakonec nás potrestali a pak zase to bylo prostě přetlačovaná. A druhá třetina si myslím, že rozhodla, v té třetí už jsme zase trošičku více srovnali, už jsme si řekli, jak by holky měly hrát, věděli a šli pozitivně. Zranila jedna hráčka, byla nastřelená, takže jsme potom museli trošku zredukovat sestavu, ale myslím, že se s tím holky poprali a nakonec ten závěr, je to vždycky loterie, powerplay, jestli se to tam podaří dát nebo ne, a když se dostane gol, tak je to prostě, je to jedno, jestli to je 1-0 nebo 10-0, prostě je to prohra, ale svět se nezbořil, my musíme dál vystavět zase ty schody a postupovat postupně až na tu nejvyšší metu, až do finále prostě.